Když pak nejvyšší pán železničář o každé mašince rozhodl, co bude dělat, o oné mašince s černokněžnickým komínkem řekl, že bude tahat rychlíky ze Smíchova do Plzně. Mašinka, jakmile to uslyšela, zapišnila se a sama od sebe trošičku poodjela od ostatních lokomotiv. Jako by jim chtěla dát najevo, že k ním nepatří, že je něčím lepším než všechny ostatní.